Být na ledě s mistry světa nebo olympijskými vítězi, to je skvělý zážitek i velká motivace pro talentované hráče z projektu VTM. Mladí hokejisté nabírají zkušenosti od známých jmen v rámci specializovaných jednodenních soustředění pro útočníky a obránce. V Chomutově a Pardubicích se nedávno na ledě sešli ti nejlepší z kategorie U14. Patronem specializovaných tréninků pro útočníky je Viktor Ujčík. Snažíme se tam hlavně ty kluky vlastně naučit vůbec správně střílet, protože návyky některých z nich nejsou úplně ideální a ono, když neumím vlastně technicky dobře vystřelit, tak ta střela potom nemá razanci, nemá přesnost a tím pádem ty kluci mají daleko menší pravděpodobnost, že dají gól v tom zápase. Samozřejmě potom se ještě věnujeme rozvoji dalších individuálních činností, jako je prostě naznačení klíčky v dnešní době, kdy se vyklikávají vlastně střely. Je to hrozně důležitý, aby ten útočník dokázal toho bránícího hráče obstřelit. Pak tam máme nějaký přechod útočné modré čáry, natlačení se před bránu. No, když o tom přemýšlím, tak toho ty kluci vlastně mají za ten den docela dost. Na speciálních trénincích je velkou výhodou individuální přístup. A jak už bylo řečeno, hojně se zapojují bývalí špičkoví hráči. Tak my jsme hrozně rádi, že tyhle ty hráči se tohle proti účastnějí a vlastně projekt obránců, jeho patronem je Radim Skuhrovec, bývalý vynikající historický hráč. Pro útočníky je patronem Viktor Ujčík. Asi není potřeba představovat. Co se týká ostatních hráčů bývalých, tak vždycky oslovujeme hráče, kteří třeba působí v té lokalitě, kde zrovna to jednodenní soustředění probíhá. A když mají zájem, tak jsme rádi, že se ty akce účastní. Ty akce si užívám na jednu stranu, na druhou stranu je to taková jednodenní záležitost, čili tam je to jenom o té ukázce a není to taková jakoby stabilní práce, kdyby ty kluci se to měli jednodenně učit, to už mají ty své trenéry. Celý program jednodenních soustředění začíná zapracováním na suchu. Následně hráči absolvují první tréninkovou jednotku, odpoledne po obědě získávají informace při rozboru u videa a následuje druhá tréninková jednotka. My to pořádáme vlastně 3x nebo 4x za rok a jsou to vlastně 2 dny po sobě. Snažíme se prostě, aby z těch klubů nebo z těch krajů tam dorazilo co nejvíc vlastně možných hráčů, kterým se pokoušíme nějakým způsobem trošku zpestřit vlastně tu jejich, ten jejich hokejový rejstřík a je potom jenom na těch klucích, jak s tím pracujou dál a co si z toho vyberou. No, bylo to namáhavý, ale myslím si, že to bylo lepší než normální trénink pro mě. Tréninky pomáhají především k individuálnímu rozvoji každého hráče. Je tam zahrnuté všechno, plus je to samozřejmě dávané do souvislosti nějakých individuálních taktických dovedností, to znamená v určitých prostorech, v určitých situacích herních se snažíme těm hráčům poradit, jak právě v těchto situacích reagovat. Dřív jsme simulovali i tou hrou, nebo spíš tím držením hokejky a hrou i venku na těch asfaltových plochách. Oni prostě v dnešní době tu hokejku tolik v ruce nemají a proto jim trošku chybí taková ta šikovnost. Samozřejmě, že ne všem, ale je to cesta vlastně tady tyhle ty tréninky jim dát nějaký návod k tomu, jak by se mohli zlepšit, na čem zapracovat a jak se zdokonalit a být lepším útočníkem. Český hokej hledá a snaží se vychovávat rozdílové hráče, kteří v důležitých momentech zápasu jsou schopni ukázat něco navíc a dokáží otáčet chod utkání. I díky speciálním tréninkům pro útočníky a obránce by výchova budoucích hvězd měla být úspěšnější.